Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a dneska se podíváme na questíček z příběhu Juny, ke který já už jsem se dostal, takže s ní pokecáme. Co to tam mělo, nějakou panenku, ne? What is it? A child's doll. Jo, byla to panenka. The black wolf enslaves children? Yes. And he sells them to the Mamushi brothers. Where is he? His camp's down this path, but it's crawling with Mongol guards. Then they will die. Nevadí. I need to be the one to kill the black wolf. I had a chance a long time ago. But I couldn't. I can help you. We'll attack head on. Let him know we're coming. I want him to feel helpless. Paralyzed. He will. Okay. And by the time we're finished, Otan will feel the same. No dobrá, tak to vypadá, že nepůjdeme ve steltu, ale prostě na férovku. Dobrá. Tak jo. Veď mě. Kde my jsme? Jo. Dobrý. Mongol. If he sees us, he'll warn the others. Leave it to me. Jo, nech to na mě. Já ho vyřídím. Není tady nikdo jiný, jo? Čoče, vypadá to, že ne. Dobrý. Killneme ho. Spadnul do toho. On se... Kamo, začal hořet, nebo ne? Nezačal, to jenom tak vypadalo. Tak. Juno, pojď. Jo, ona jde za mnou. Já jsem čekal, že to trošku povede, no, ale vypadá to, že ne. You know this place well. Vypadá to, že máme jenom vysekat, takže tak to uděláme, že jo. Já se trošku na to jenom přichystám, poraž Mongoli. S tím problém nemám. Tak, já bych to vzal mým klasickým způsobem. Tak, tebe killnem. Tady máte další a pojď mi. Co tě je, počkej, já tě... Obry. Ty žiješ? Nevypadá to. Don't see the black wolf. Taky nevidím. Okay, já to tady nejprve takhle polútím. The coward likely fled. He can't get away. Wait, that Mongol ship offshore. He may be inside. No. We can use that rowboat. Quickly. Jo. Dělám, co můžu. Nespěchej na mě, děvče. Where is he? Mongol screams will draw him out. No tak jo, Mongolíci, jen pojďte. Dobrý. Mongolové křičí. Nice, tak pojďte ven. Hošánci. Tak pojďte. No šup. To nemám rád. Tady máš. Tě bude bolet, no a já ti trošku napleskám. Nice. A poslední. Sakra, já jsem si vlastně ten postoj mohl pošetřit. You enslaved children. No, I... You've done it for 20 years. You held me and Taka captive. Sold us to the Mamushi slave farm. Taka. He was my favorite. But the way I remember it, you brought him to me. I didn't know. You know, he's yours. Let go. Are you all right?
Let's get off this boat. Burn it. OK. Spálíme ji. Nemám s tím sebe menší problém. Altan will see this and know we're coming. He'll be forced to act. Jin. What the Black Wolf said was the truth. What do you mean? I met him when we came to Otsuna. He offered me food and a place to stay. I asked if I could bring my brother. He got us drunk. And then... Taka doesn't remember. But I do. I was frozen. I could have killed him. Saved Taka. I was too scared. It's not your fault. Because of you, he'll never hurt another child. I need some time. I'm going back to the inn. I'll see you there. Jo, jeď napřed. To má asi na mysli tu hospodu, jak jsme osvobodili minule. No, respektive ono to bylo asi před 10 epizodama, 15, než jsme šli na Iki, že jo? Ale asi vím, která hospoda. Tak, amulet stínu, fajn, ten už mám asi dvakrát. Dobré, hele, tady bychom to měli. Já to tady ještě jenom v rychlosti proběhnu, protože tady budou nějaký surovinky, kůže, tady nic, ok. Zásobičky. Zásoby potřebuju. Já chci vylepšit tu katanu na full, že jo? Co nejrychleji. Dobré, dobré. Fajn. To bychom asi měli, předpokládám. Dobré. Kam, počkej, ptáku, kam ty nás vedeš? Krát, vždycky neodhadnu, kam on vyskočí a kam ne. Uvidíme, kam nás dovede, já počítám, že tady bude nějaký otazníček nebo něco. Jo, no to bude tamhle nahoře zase. Nevadí. Nevadí, nevadí. Tak, kam letěl? Hej, kam letěl? Co to je tamhle vzadu? Červený strom. Tady je. Jo, že by tady něco... Jo, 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 hele, klobouk. Dobré. Máme klobouk, takže to bylo jenom k tomu. Nevadí, hele, to bychom měli. Tak, co tady dál máme? Máme jí tady a je to přesně ta vesnice, kterou jsem si myslel. Takže já se asi portnu... No, no to je asi stejně daleko. Tak. Jo, přes řeku, ok. Je zvláštní, že se tam nemůžu jakoby přímo portnout, protože já bych chtěl jít na další questík tady s Junou, abychom, když tak dokončili ten její příběh, nebo já popravdě ani nevím, kolik zbývá, takže... Psalo mi to tam 3/4, když jsem na to předtím klikl, se nicméně můžeme podívat. 4/4, no, uvidíme, jestli ten příběh bude dál pokračovat, předtím pokračoval, takže snad jo, co tu hoši děláte, asi něco sází. Tak, hospůdka, všude krev, to vypadá, že už jsem tady byl někdy. Dobrý den, já vám tady lohnu zásoby. Přemýšlím, že bych se pak převlékl do té zbroje zase toho démona. Tan got a message. This was his answer. He said to meet him at a camp near the Kushi border. He'll pay for this. We will bring him to justice. Okay. You've brought nothing but death.
It is our duty to exact revenge. We'll take it from Altan or die trying. That's the duty of a samurai. Yuna's just a thief. And thieves have no honor. We'll make this right. I swear. Your promises are just like you. Worthless. No, mě zachránila Keiha, takže pro mě cenu má. Krvavý vzkaz. OK. Tak. Hele, vy jste mi radili tuhle tu věc, o který já jsem fakt netušil. Že můžu ten tab podržet. Já jsem ho vždycky zmačknul, když mi to vpravo ukázalo quest a ukázala se mi mapa. A v komentech jste mi psali, ať ho podržím, že mi to ukáže ten quest nebo danou věc. Já jsem si to popravdě nikdy nevšiml, že to mám podržet. Takže za to děkuju moc. Je to fajn ve 40. epizodě nebo 45. nebo kolikátá to je zjistit, že tady něco takového je. Super. Our focus has to tak be jo, holka, jedem. Whatever happened between you and her, they can't get in the way. You don't understand. Ichi was a slave at the Mamushi farm. It's where we met. She looked out for me and Taka. Shielded us from the worst. She's the reason we escaped. She chose to do that. You don't owe her anything. We swore to get out of that place together. One moment, we were all running. The next, Ichi was screaming, and I kept running. I abandoned her. I owe her my life. You were right to run. Zachovala se správně. I saw what kind of men those brothers were. If you tried to fight them, they would have killed you. Is running part of the samurai code? You were children. Sometimes running is the only way to survive. Máme odhalenou. What's done is in the past. You have to let go of your guilt. It will only get in the way when we face Altan. Na to se pak podíváme. Vole, přejel mě kůň! Jen doslova přel kůň. To děvče, seč na pohodu. Ale jo, vydrž, mám tady taky menší. Nějaký. Vidím. Tě kousnu pes, viď? Jo, s těma mám taky potíže. A jdi jdu. Dej mi chviličku, já tě takhle. Počkej, tebe píchnem do oka, dobré. Ale jo, dej mi chviličku, jsem říkal. Tak jako... Dobrý. Nice, máme. Pryč odsud. Haha. Dobré, hele, jenom si to tady vylútím, tady jsem viděl, že někdo měl kunaj, nebo jsem jí sebral. Asi jsem to sebral, hele. Tady máme tábor, na ten teď kašlem, protože jsme na příběhu a nechci přeskakovat. Viděla jsi zbroj mého koně? Pěkná, viď? A tyhle kameny. Tak, vypadá to, že to bude tady ten tábor. Jo, to je ono. Be careful. We don't know how many men Altan brought with him. But where are the bastards hiding?
Tak asi jdeme na věc. Jdeme na věc. Zabij Mongoly. Nemám s tím problém. Tak tady se dovnitř jít nedá. Já bych chtěl najít nejprve nějak cestičku dovnitř. Dobrej, je tady někdo? Není. Nevadí. Ale tady mám dva. Tyhle ty zabijeme. Pík. Pík. Teda říz. Tamhle jsou další dva, ty si všimli mrtvolek. Což vůbec nevadí. Tak, dobré. Tady ten se z toho podělal, takže toho killneme. Nice, hele, zatím to jde dobře, bych řekl. Zatím to jde dobře, já to tady trošku polútím, prolezeme zadem. Já se healnu. Jej, on jde. On jde k nám, ale je sám, takže dobrý. Já ho píchnu. Dobrý, to by byl další. Je tady ještě někdo? Nevypadá to. Tamhle jsou další. Tak to si vezmeme kouřovou bombičku, ty mám rád, ty využívám s radostí. Já se možná přepnu. Kůže. Hele, asi dobrý bych řekl. Vyvolal jsem rozruch jenom takový, který jsem potřeboval. Jo, tamhle jsou dva. No. Dobrý, je zády. Jožiš, kámo, já jsem si tě vůbec nevšiml. Dobrý. Tak kdo další? Dobrý, ten zranil svýho. Nice. Ažiš. A tě asi střelím. Bude taký nejlepší. Ale zase měl dobrý. No kde ho máme? Juno, pojď sem, kde je ten cápek? Kam běžíš? Jsme nemohli pokecat. It's him. Jak jsme je tam pobili? To je ono, jo? Altan. With another pack of dogs. No nic, vypleskáme je. To vypadá na boss fight. To je dobře. Altan, face judgment for your crimes. You cannot judge me. You murdered your own people. The Mamushi brothers and the Black Wolf are traitors. Is that your excuse? Your reason to become the ghost and kill? No wonder the Straw Hat Ryuzo turned on you. Enough! It's time to finish this. Tak co, bude mít štít nebo ne? Má štít. Proč každej tady tenhle ten boss má vždycky štít? No nic, tak ho vypleskáme, že jo? Kdo jsem já, abych mu v tom bránil umřít? Vak? Ale... Dobrý.
yet you despise us for doing the same. I kill in service of the great peace. Ale nekopej mě. You kill in service of yourself. No more lies, Altan. I know what you are. Myslím si, že je po něm. A myslím si, že je po nich taky. Všichni jde? Řekl bych, že ano. Tak, uvidíme, co měl u sebe. Zásobičky. Dobré. Hele, to nebylo blbý, bych řekl. Docela easy boy. You killed Altan. But our people know what you did to the others. Now they're afraid the ghost will come for them next. Good people have nothing to fear from me. What do you believe, Iti? Are we monsters? I think you did what you had to. Goodbye, Yuna. Pačko. Don't let what Iti said bother you. I don't want our own people afraid of me. You can't expect everyone to understand what you're doing or why. No. But I wonder if I've crossed the line. If we have. We are on the right side of it. Tak jo, tohle to byl poslední příběh pro Yuny, nebo Yumi, nebo jak se jmenuje. Vyskočil mi totiž achievement dokončit všechny příběhy pro Yumi. Kam, proč se válím v jediný vodě, v jediný kaluži, která tady je? Kluci, vstávačka. Mokrej zadek. Dobré, hele, tak to bychom měli. Tohle to bylo docela zajímavý, abych pravdu řekl. A docela easy. Tak, kde my jsme? Tohle to máme, tady máme tu liščí noru, kterou rovnou udělám, protože nám chybí poslední amulet, abychom něco dostali. Nevím, co? Koukneme na to. Tak, tamhle už ji vidím. Bude hnedkon. No tak ukaž. To jsou roninové, nebo... holka, vydrž. Dáme si jenom rychlou výzvičku. Já jsem to podělal. Ježišmarja. To necháme klidně utíct. A on mě tak vybejtil a já mu na to skočil. To necháme utíct, kašlu na něj. Tohle to jsem podělal. Strašně jsem to podělal. Nevadí. Důležitý je, že jsou dead. Tak, lištičko. Kde máš tu svatyni? Ona běhá pod vodou. Jo, on prostě naznačil, že bude útočit a já mu na to skočil. Sakra, kde je ta svatyně? Jo, tady. Dobrý. Uctíme svatyni. Amulet ticha. Ten už mám, ne? Amulet ticha.
Ukaž to. Nemám. To je nějaký novej, sakra. Já mám stínu, ale amulet tichá, schopnost nepřeba o 15, jo, odhalení, o malé množství, ale dá se vylepšovat. Dobré, tady ty vylepšovací amulety mám celkem rád, takže parádička. Vylez to. Tak, co pak tady ještě máme? Tamhle je nějaká vesnička, jo, to jsme dělali. Tady máme ještě otazníčky, ale to mě úplně tak netankuje, já potřebuji oltář na dárky. Vyzvedneme si dárek. Já na to fakt zapomínám, na ty dary. Tak a tady to je kde? Rod Sakai. Jo, neotravuj. Ale, dobře. Ten minule jsem tady dostal stovku, zase 100 zásob, nice. Takže rovnou mrkneme ke zbrojíři. Jestli nebude možnost si něco vylepšit. Počkej, kolik mám zásob? 800. Kolik potřebuju na katanu? A kde to zjistím? 1000, já potřebuju 1000. Jedno zlato, trošku oceli a máme to. Kamo, pošetříme na katanu. Pošetříme na katanu, tím pádem na tohleto kašle, my tady máme ještě hlavní kvestíček a tady, hele, u toho chrámu máme. Proč se tam nemůžu portnout? Chrám Kuši, proč mě to tam nechce portnout? Já tam budu muset doběhnout. No asi jo. No takže dva vedlejší questy a potom už půjdeme na hlavní questík, což je fajn. Už bych chtěl tu zbroj našeho rodu. Půjdeme za chviličku, ono to je 300 metrů, ono to vypadá daleko, ale ono to jde celkem rychle. Co je? Tamhle, to mi jedno. Samozřejmě pak se podíváme v nějaký epizodce jenom na ty otazníčky, takže s nima samozřejmě taky pohneme, jo, to... Teď, že je nedělám, neznamená, že je tady nechám. No v žádném případě. Protože každý nám něco přidá, něco odhalí. Takže úplně ideáleček. Tak, hele, vyjumpnu to tady. Yes. Ježiš, co se to tady děje? Norio, Rod Sakai! Děláme to takhle. Dobrý. Bychom měli. Tamhle je další cápek. Pojď do mě. Vyřešen. Dobrý. My lord, look what they've done. Vidím to. Reverence, not bloodshed. Centuries of wisdom lie within those walls, and the Mongols were ready to torch it all to the ground. They attacked for a reason. The temple gives people hope. The abbot's been telling people to pray for a great storm to wash the invaders from our home. Now the abbot's missing, and the brutes stole the most sacred relic in Toyotama, a statue of Buddha carved at the temple's founding. My brother would have recovered them. He would have given these monks hope before they ran for the hills. Then we honor his memory and restore the temple. The Mongols stole the statue of Buddha from the main hall. And the abbot? He and his closest followers fled. I'm hoping they found shelter. Jdeme zachránit Budhu. A respektive jeho sochu. Máme pontík. Pak ho do něčeho zainvestu. Tak jo. Jo. Pohodě. Tak jako, jo počkej. Ono je blbý, jak jsou ty tři ikony na sobě, tak já to nemůžu vůbec zaměřit.
OK. Utrpení. I hope Abbot Kome is safe. Jo, takhle. Tady jsou dva kvestíčky na sobě. Opravdu, já jsem myslel, že jeden... OK. Pokecáme s ním. The statue was here. Yes, my lord. The Mongols stole our sacred Buddha and rode off toward the coast. We'll return the statue and save this temple. Not even your brother could keep that promise, Norio. What was that about? My brother fell to a Mongol blade. Enjo the Guardian dies, and these monks are willing to give up everything. They're cowards. They're people. Enjo feared nothing. He wasn't even 20 when he saved this temple from bandits. Now it's up to us. Okay. Příčina utrpení. We need to find the Buddha and return it to the temple. The monks said they took it toward the coast. We can pick up their trail. Najdeme jejich stopu. Máš koně? To je dvůj kůň. Já mám takovýho. Jo, tady je. Dobrý, já jsem. Sakra, stál tady. You're angry. How can you tell? You're not talking. Ha! It's that monk. He doesn't know the whole story about my brother saving Kushidera. I heard Enjo acted alone. That's the legend. In reality, I came to return something that was stolen. But I never thought I'd see this again. One of your monks lost his life to protect him. That man was no monk. He was a peasant we'd taken in. One morning I walked in front of him, gone, along with this statue and one of my robes. Then he wasn't a martyr. Ta lichka. We are all subject to our choices. His ended in suffering. Tak počkej. To asi dobrý. Jako já jsem dobrý, tak jsem právě splnil questík. Kamaráde, a jako kam my máme jet? Říkal někam na pobřeží. Jo, tady máme taky norů. Tak jo, veď mě. Já jsem vyřešil ten quest, ani popravdě nevím jak, já jsem prostě vyjel z města a najednou s ním pokecal a bylo to splněný. Blbý je, že tam se prolejvaly dva ty dialogy, tady s Noirem. Vidím. To je tím, že ležíš na zemi. I was following the Mongols, beg them to give back our Buddha. Where did they go? Out of the forest. To the hills. May your next life be more peaceful than this one. He gave his life for his temple. Like my brother. You would do the same. Přesně. Říkal, že vyjeli z lesa a počítám, že to bude tamhle ten tábor, ne? Já vidím to. On žije. Už dožil. Dobré, hele, jak to tady vypadá? Ale to vypadá čistý. Fajn. Ale to asi udělám následovně. To by jí flusnem do hlavy.
takhle. Uděláme řetězovku pěkně. Já na něj neuvidím, že jo? Ježišmarja. Dobré, a zbývají dva? Huši, pojďte. No, oni jdou po něm. Look for the statue. Tak. Máš tady tu sochu? Nevidím ji tu. Počkej, tady něco můžu sebrat. Zásoby. Yes. Mami. Ne, to je mongolský artefakt. There it is. Carved from a star that fell from the heavens centuries ago. Beautiful. There's nothing else like it on the island. Let's get it back to the temple. Tak to nebylo tak těžký. Já jsem tady čekal mnohem větší odpor. Angel became the guardian when bandits attacked the temple. They came for this statue. It's priceless. Probably survived many such attempts. How many more people have to die protecting it? You want to let it be stolen? No. But the temple is filled with treasures. It provokes greed and envy. Lord Shimura brought me to see it when I was a boy. I was sure the sculptor must have met the Buddha in person. When I was a boy, my family traveled here to make an offering for the new year. That's when Enjo and I decided to become monks. I used to know what I fought for. We fight for a home. Maybe so. To byl docela easy questík. Parádička. Yes. Tvoje legenda roste. A co nám to všechno přidá? Démonova čepel. Pěkné. Pěkné. Amulet skrytých čepelí. Ukaž. Vrhni dva dodatečné nože kunai. To vůbec není blbý, popravdě. To vůbec není blbý. Tak, hele. Mrkneme, do čeho bychom si mohli dát. Postoje máme. Samuraje máme tady. Do toho průzkumu samozřejmě budeme dávat. Ale já chci tady to ducha. Co to? Jo. To soustředí. Trošku to zvýšíme. Pak půjdeme asi tohle jako ně napose. Protože ten mě popravdě moc ani neláká, nebo aspoň to nevyužívám. Dobré, zdraví, to bychom měli. Tak, pak s ním můžeme pokecat, nicméně, dámy a pánové, já to tady pro dnešek zapíchnu, myslím si, že jsme toho zvládli docela dost. Pokud se vám epizoda líbila, poprosím, nahoďte like, případně odběr, jestli nemáte, můžete mě podpořit i členstvím, což je přímá finanční podpora a YouTube to tolik neskrouhne, takže z toho mám aspoň nějakou korunu a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus.